Vaše kniha je výběrem toho nejlepšího z vašich společných stand-up komedy vystoupení. Neměli jste obavy, jestli texty budou stejně dobře fungovat na papíře jako naživo? Protože přece jenom naživo tam hraje roli intonace, mimika, spousta aspektů. Takhle, nám to naživo nefunguje. Jo. To znamená, že jsme si říkali, že konečně by to mohlo začít fungovat, tak jsme to dali na papír a myslím, že to je mnohem lepší než naživo. Tam moje část určitě. Jste k sobě navzájem kritičtí, pokud jde o texty nebo vůbec přípravu představení? Já myslím, že se navzájem víceméně ignorujeme, takže asi se nějak ani nekomentujeme, že jo? Ne, já vždycky vím, že Miloš bude říkat vlastně cokoliv chce a vždycky to bude trojnásobně dlouhý, než původně řekne, což mě vlastně jako strašně uklidňuje. Takže jsem vlastně jako rád, ať říká sebe větší blbosti, tak já jsem vlastně úplně v pohodě, protože je to dostatečně dlouhý a já pak nejsem nervózní, že to má málo. Takhle máme rozdělený, že já to říkám dlouhý a Luděk to říká tlustý. Takže vám to funguje dobře, jste spokojený? Ohromně. No. On je jediný člověk, ze kterým bych to vlastně vydržel dělat. Jako, že my jsme si na začátku řekli, že se vlastně nesnášíme a díky tomu to vlastně jako funguje. Takže najít správnou chemii bylo klíčové. U vás je to teda ta antichemie. Já nevím, jestli to vůbec chemie, jo? Jako, může to být i fyzika, já nevím. No. Počkej, fyzika to není. Jo. A přírodopis rozhodně taky ne. Přírodopis taky ne. To je... Těžko říct, zeměpis. funguje mezi náma správný zeměpis, což je vždycky nejlepší, když jsme jako daleko od sebe, tak to funguje vlastně nejlíp. No. Jo. Máte nějaké triky na nespolupracující publikum? Já jim nadávám. A funguje to? Většinou je vyprovokujete aspoň k nějaký reakci, což je tak jako vlastně to nejlepší, v co můžete doufat, protože vlastně jako nejhorší, když na vás lidi koukají a nevědí, nebo vy nevíte, co oni si myslejí, že jo, teď nevíte, jestli že to takový to jako, jestli se smějou uvnitř, nebo se nesmějou vůbec. Takže jako vlastně je dobrý tam najít nějaké jako, zkusíte nějak jako emocionálně v podstatě jako rozpumpovat a pak se většinou ukáže, jako jak to s nima je, no a pak... No, naopak na druhou stranu jako jsou situace, kdy to publikum spolupracuje až moc, jako když vám ty vtipy začne jako dořikávat, nebo když vám začnou říkat jako jak to máte říct líp, nebo tak. To jsou vlastně jako to je poměrně extrémnější forma, ale i s tím se dá pracovat. No. Ono většinou oni jakoby spolupracujou, protože my máme vlastně jakoby v úzovkách naše publikum, takže ty lidi chodí víc. Když děláme ty naše představení v Praze v Troničku nebo ty Vrchové vile, tak chodí jakoby na nás, což je takový dobrý předpoklad, že jako spolupracovat budou. Pak taky už dneska máme, my jsme ze začátku vlastně lidem platili, aby na nás chodili. Jsme měli kamarády a slibili jim drinky a tak. A to byly naše první představení před 3 lety. A dneska už máme tu výhodu, že vlastně si lidi kupují lístky na nás. A máme vyprodáno většinou, nebo v poslední době vždycky. A když už někdo zaplatí peníze a je tam blbá zábava na pódiu, tak vlastně se tak trošku hecne, aby se bavil před sedm, co jsou to peníze, že jo. Takže ta výhoda, když na vás přijde jako vaše publikum a ještě zaplatí peníze, takže oni jako vlastně se snaží spolupracovat někdy víc než my, jo. A navíc jako je to takový to, že si říkáte jako no tak, jako co, tak zaplatil si peníze, aby si viděl mě. No, tak tohle jsem já, no. Když to nelíbí, tak si blbě vybral. Blbě no. Si vybral, blbě si zaplatil, to tvoje chyba od začátku. No. Co je vlastně hloupý je, a tomu se snažíme vyhybat, když vlastně někam se necháte přemluvit třeba od kamaráda, který dělá pro firmu vánoční večírek nebo něco takového, kde přijdete někam, kde ty lidi za prvý vůbec neočekávají, že bude něco jako stand-up. Za druhý nemají zrovna náladu, vůbec si nezajímáte a teď se začnou mezi sebou bavit, tak to je jakoby nepříjemný. To se vlastně člověk, to je jako, protože stand-up má tu nevýhodu, nebo tady ten druh zábavy má jako nevýhodu, že to vlastně to bez publika nejde dělat. Jo. Že sice říkají některý kolegové, tak si stoupni prostě, dívej se prostě do blba, nedívej se na nikoho, tě nervózně odříkej to a odejdi. Ale ono to dost dobře nejde, že jo? Ono to je prostě, tam vy potřebujete nějakou aspoň minimální reakci, jo? Nemusíte chtít, aby se ty lidi válili smíchy po zemi. Ale prostě potřebujete nějakou, bez toho to jako vlastně, nebo já bych to bez toho jako těžko zvládnul. Takový profesionál, asi já nevím jak Luděk, ale já nejsem, že bych prostě do zdi dokázal odříkat prostě něco, co mám připravený, jo.
Takže kdežto, když jste třeba hudebníka, hrajete prostě na zábavě nebo na večírku, no tak tam prostě zahrajete, že jo, je vám vlastně jedno, jo, nebo nepotřebujete publikum. Uděláte si zkoušku před lidma. Je to smutný, když zahrajete písničku a nikdo nezatleská, nikdo se nebaví a nikdo vás neposlouchá, ale jste vlastně v pohodě. Kdežto u toho stand-upu to vlastně jako nejde, no. Než jsem začala číst vaši knihu, tak mi kamarádka řekla, ty jo, a bude tě to bavit, to bude taková chlapská zábava, taková chlapská knížka. Když to prolistovala, viděla tam na každý druhé straně obnažené děvče. To kreslil on. Ano. A povedli se vám velmi. Máte nakoukáno. No ale zpátky to k tomu, k tomu dotazu. Tak když jsem začala číst, tak mi to nepřišlo, že by to nebylo i pro ženské čtenářky, byť méně než pro ty chlapy. Mysleli jste tedy i na, jako nějak konkrétně na cílovku, že by to byly jenom pánové, nebo jste chtěli nalákat i dámy? No, Luděk láká, já jsem šťastně ženatý, Luděk láká dámy vlastně celý život na něco, jo, takže on to je spíš otázka na něj. Ale já upřímně řečeno vlastně mi jako na cílovku moc nemyslí. Nebo já, když něco píšu, poslední dělání stand-upu, tak vlastně většinou na cílovku nemyslím. Já si vlastně, ona se asi nějak jako vytvoří, ale vždycky jako by se snažím, aby to bavilo mě. Mm-hmm. Jo. Takže samozřejmě je tam určitá větší pravděpodobnost, že to bude bavit spíš muže. Navíc tam taková ta sdílená zkušenost, že prostě my muži máme společné problémy, že jo, jako různý, že jo. A tam to samozřejmě... Já už jsem informovaná. To pak funguje, že vlastně to... Na druhou stranu my máme, když jako na naše představení, si myslím, že to je určitě půl na půl a že máme i hodně jako i pravidelných divaček, který už známe jako od vidění. A že chodí docela spokojeně. Možná dokonce někdy chodí víc ženských, nebo to i často lístky, protože prodávám lístky přes web, takže nám víme vždycky, kdo je kupuje. Takže několikrát denně vždycky se prodávají lístky, tak vám přijde e-mail, máme z toho radost a voláme si, zase někdo koupil lístek a tak. A velice často to spíš třeba kupují ženský a pak třeba přijdu s přítelem nebo tak, ale jako nemyslím si, že jsme jako nějaká mužská zábava. Mm-hmm. Ona je to navíc o tom, že tak my, když děláte stand-up nebo když děláte jako legraci o mužských problémech, tak víc než polovina mužských problémů jsou ženský, to se ví. Takže a ta žena je vlastně jako často potěšená tím, že je součástí toho problému. Dokonce někdy je potěšená tím, že ho způsobila. Případně, že stojí v cestě jeho řešení, no. Takže ty ženy to ocení, protože tam jako o nich to je, sice se na ně často nadává nebo tak, ale je to i o nich. Já právě jsem knížku jednou četla i ve vlaku, tak jsem zaznamenala i ze strany mužů takové podezřívavé pohledy, jako bych byla agentka, která načumuje a která získává intimní informace ze sféry, která jí třeba úplně nenáleží, tak to mi přišlo taky legrační. No, to pravda je, že my asi sdělujeme nějaké takové ty věci, ale myslím, že žádný velký mužský tajemství jsme tam neodhalili, ne? Neřekl bych, no. Na závěr tohoto krátkého rozhovoru se většinou ptám na další knižní projekt. Bude pokračování? No, jako těžko říct, když se ta knižka aspoň trochu prodá a bude o ní zájem. Se bude tady prodávat všechno. Tak budeme mít kupujte, radost. Kupujte. A určitě, jako my zatím ve stand-upech pokračujeme, ty stand-upy většinou, hodně lidí si myslí, že stand-up je improvizace, nebo že se člověk stoupne na pohodu a dělá legraci, ale jak je i tady vidět v té knížce, je to prostě text, který je napsaný vlastně stejně pečlivě, jako když člověk píše prostě fejeton nebo povídku nebo něco takového. Samozřejmě si člověk napíše, když ten stand-up začíná dělat, tak já třeba osobně si vždycky napíšu jako v bodech a tuhle tu formu tomu dám jako vlastně, až když to třeba po pár vystoupeních jako doladím a zjistím, co funguje, tak a pak to napíšu jakoby takhle načisto, ale vlastně si to pořád jako přepisuju, nebo ty stand-upy máme nový a nový, takže kdyby náhodou jakoby byl zájem mezi čtenářema, tak asi si myslím, nic nebrání tomu, aby se napsali další díl. Tak já se těším, doufám, že k tomu dojde a přeju vám, ať se vám nejen na pódiu dobře daří. Díky moc.